To bych neřekl. Tady ještě tady remízek, jo. Já bych řekl, že ještě kousek. Ne, takhle. Ne, teď se podívej. Rovnoběžně s tím vedením, no. No a teď jste to opravili podle toho, jak jsem říkal. A ví někdo, kolik je na to peněz teda dneska? No, to tě ochopně a budeš právě dostat. Ne, nebude. Až se to psa. Ale Vláďo, ty hatí ti, že pojedou sem prej. Je to možné. Víš, jako to tam povrtej, aby tam byla kypra, ta zem. No, takhle ještě, jo. Takhle jako to vem ze stran trošinku, ať se tam dostane ta úrodná. To tak tady má asi nejmí. Ale a to ohniště plánovaný, to má být asi tady